Zdravím vás, dámy a pánové, u dalšího videa Minecraft a mám prohozné klávesy. Minulé video bylo tak úspěšné, že musím natočit další. Jsem velice rád, že se vám video líbilo a v dnešní epizodě zkusíme postavit funkční motorapku lepší než je tuta. Získám boumíl z tutý, za chvíli bude noc a poté postavíme normální. Teď vytěžíme strom. Dokázal jsem otevřít truhu. Jak se pokládá, co to? Ne. Jo. Položil jsem, skvěle. No, asi je ta plošina moc malá, aby jsem spawnoval mobové, takže ještě musím rozšířit. Ne! No. Tak, jdem. Jsem nevzal krumpák. Takže vyzkoušíme odstranění motoru. Teď se nic bude spawnovat. A on se spawnuje vedle, sakra. Radši to tady ještě trošku zešířím, aby jsem se mohl tím bezpečně dostat. Ovládání. Děláme si loďku. To je tak nějak bezpečný. Wow. Takže uděláme farmu na jídlo, abych se mohl doplnit a příští. Co to? Asi bych se měl dát odběr. Wow. Ne. Jo. Ne. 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 Můj meč. Už není, tak si jdem pro ten loot. Takže vypadá to, že plošina funguje, ale musíme osvítit i ten most. Uděláme tady teď farmu na dřevo, než bude noc. A hlavně tam musíme dát tu pochodeň na tu cestu. Já jsem to ani nezablokoval. Tak třeba tady uděláme. Tam je taky truhla u portálu, já bychom se taky mohli dostat. Ne, sakra. Dobrý. Nádhera, 3,5 srdíčka.
Nemám jak získat jídlo. Super. Ne. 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 Ne, jak skáče. Ne! Takže dámy a pánové, klávesy jsou prohozené a může zase pokračovat, no skvělý. Proč jsem tady na rohu, jak se teď pohnu dopředu, sakra. Ne! Sluníčka. Ne! Skvělý, no. Takhle umřít na svoji vlastní lávu. Ne! Potřebuji se zasadit. Shiftem těžím, no. Skvělý. To bude ještě sranda. Tak se natěžíme strom. Patrně, ať nám nespadne hlína do vojdu. Ne, hlína. Je noc, možná by mohla být ta trapka už funkční. Si uděláme meč. Ne, přesnou je už tady creeper, to je tam je osvětlený. Sakra. Ne! Proč? No, čekat pořád na noc je na nic, takže bychom to mohli zkusit udělat stříčku, abyste mohli spawnovat i za dne. Taky se můžeme zkusit dostat k tomu portálu, takže já jdu začít dělat cestu, než bude noc. Ne, hlína. Ne, proč? Jo, tady už je dolejšek. Tak počkáme na noc. No, tak už by se mohli začít spawnovat. Možná jim vadí ta torčka. No tak, spawnujte se. A už je tam pavouk. Tak umři. Nice. O ne? On nefunguje! Můžu střílet. Dobrý, ani se zabijou navzájem. Zombíky, tak pojď si zombíky. Ne. Ne. Oni spawnuli mimo plošinu. No takhle musím počkat, až schoří. Kolik jich tam je těch creeperů, sakra. Bych bude potřeba ještě víc si chodit.
Jdeme udělat nekonečný zdroj vody. Můžeme udělat farmu na melounu konečně, taky. Máme asi tam za farmou na stromu. Ne, on to hoří. Oh no, konečně se můžu najíst. My jsme neupravili tu trapku, no teď. Teď už můžeme začít stavět lepší. Je další den, tu zboříme a postavíme tady velkou s vodou automatickou. A zatím jdu těžit teda kámen, aby jsme tam měli z čeho stavět. Začíná den a jdeme teda vylepšit tu mob trapku naší. Oh. Sakra! No super. Oh, jak se zase chodí? Co to? Ne, na to už jsem si zvykl. Co to? Musím sebrat věci. Ne. Mobové budou takhle nahoře, sem budou spawnovat, voda je dopraví doprostřed a pak spadnou sem. By asi šlo. Haha, to ovládání, to se nedá. Já sem dojdu pro vodu, aby jsem to spadnutí aspoň přežil. Tak, budu těžit asi. Jak se zase skáče, co to? Ne! Proč jsem z toho udělal půl bloky, kdy to trvá akorát dlouho takhle stavět?
stačí normální bloky. Voda teče nějakých 8 bloků, takže tady uděláme 7 do každé strany, jo. Ne, vlastně to musí ještě jeden další. Dámy a pánové, už máme trapku skoro postavenou a jestli chcete vidět, jak ji dostavím a jestli bude fungovat, tak nezapomeňte na tom videu zanechat like.